Já sám se o čápy zajímám prakticky celý život. První můj krok, to si pamatuju, kde jsem prvního kroužkoval, to bylo v okrese Litoměřice v Úštěku na rybníku Chmelař, kde bylo stromové hnízdo na severní hrázi, kde dneska ten strom už neexistuje a je tam plno chat. Jo. A to bylo asi před těmi 60 lety, jo. Ale přesně si nevzpomínám na datum, ale mám to samozřejmě zaznamenaný. Jinak pochopitelně lidé se o čápy velmi zajímají, sledují to. Už se čáp objevuje v různých těch slabikářích a švabinských a alšových obrázcích a tak dále. A staré české přísloví říká, že tam, kde se usadí čáp, přichází do domu štěstí. Ten zájem o čápy se objevuje i na základě toho, že se instalují k těm čapím hnízdům kamery. Někdy je to kontraproduktivní, protože lidi z takového soucitu by zachraňovali každý mládě, jo, a pochopitelně někdy je nutno brát v úvahu tu přírodu a ponechat ten vývoj přírodě. Jo. Je nesmysl, tam vždycky je nějaká příčina, když mládě z nějakých důvodů uhyne a tak dále. Ty čápy většinou se vrací v únoru, ovšem to nejsou ty, co zimují v Africe, ale vlivem globálního oteplování planety Země zimuje asi 4000 čápů z Evropy ve Španělsku. Ty vůbec neodlítají. Nebo například ve Švýcarsku v povodí Rýna, tam je populace asi 800 párů, který vůbec neodlítají. A ty tam jsou pořád. Jo. Pochopitelně my tolik čápů nemáme, nejvíce čápů v Evropě má Polsko, tam je asi 30 000 párů. U nás každoročně je obsazeno tak 600 až 900 hnízd, podle toho, který rok to je. Na hnízdo se vrací většinou nejdříve samec, potom samice, někdy celý pár najednou, výjimečně je to i v obráceně. Jo, máme doklady na základě kroužkování samozřejmě. Většinou, jakmile se ten pár setká, tak okamžitě se zdraví, to je to typické zaklánění a klapání zobákem, čáp je jinak němý a klape pouze zobákem a hned se páří. Jo. Ta snůška je většinou tak 3-4 vejce, někdy i méně. Pokud se týče toho sezení, tak čápy sedí 28 až 32 dní, podle toho, jak která lokalita to je. A než mláďa vyletí, tak to trvá 2 měsíce. Ta mortalita, čili úmrtnost mláďat, je ovšem dost velká. Až 50% mláďat se nedožije 1 roku věku. Při výletu z hnízda spadnou někde do komína, zabíjejí se od dráty elektrického vedení a pak na první tahové cestě. Distribuční společnosti EGD velmi záleží na ochraně čápa bílého a díky velmi dobré spolupráci s ornitology se nám to i daří. Tam, kde je vyšší pravděpodobnost výskytu a hnízdění čápa bílého, tak se snažíme situaci monitorovat, a to společně s ornitology. A v případě, že dochází k zahnízdění, tak tuto situaci následně s ornitology taky řešíme. V rámci přemístění čapích hnízd máme už první pozitivní případy. Jedná se o Nové Mlýny na Břeclavsku. Zde společnost EGD zbudovala zcela nový podpěrný bod, včetně hnízdní podložky, v rámci přemístění toho původního hnízda. Ornitologové se postarali o kompletně nové hnízdo, které bylo umístěné na tuto hnízdní podložku. Sundání původního hnízda jsme mohli provádět prakticky ihned, protože nové hnízdo bylo v těsné blízkosti zhruba 15 metrů od toho původního. Zde nehrozí, že by čáp při příletu na jaře dalšího roku odletěl, protože původní hnízdo nenašel. Další naší úspěšnou spolupráci jsou Sudoměřice. Zde jsme postavili novou hnízdní podložku ve spolupráci s ornitology, kteří se opět postarali o výstavbu nového čapího hnízda na této podložce. Bohužel zde jsme původní hnízdo nedokázali sundat v témže okamžiku, jako probíhala ta vlastní výstavba. Je to z toho důvodu, že nový sloup je ve větší vzdálenosti, víc než 50 metrů od toho původního. Hrozilo by to, že při příletu čápa by čáp nenašel původní hnízdo a na novou podložku by mohl reagovat negativně. Proto jsme museli ponechat jak nové hnízdo, tak i hnízdo původní.
Naše firma ProBio Staré Město podporuje jednak ekologické zemědělství, ale a součástí jsou i čápy. Tady ve Starém Městě u firmy je komín, na které ty čápy jsme zřídili už asi před 8 lety hnízdo, takže to je jedna z podpor a máme je na očích přes webkameru. Ale na naší farmě, zase na druhé straně Moravy, ve Velkých Hostěrádkách, ty čápy rádi vidíme. Teď mám krásný zážitek, vlastně čápy, 2 hnízda přiletěly zrovna, když jsme sklízeli pšenici špaldu a sbírali ty hraboše, o kterých všichni tvrdí, jak nám škodí a jaký nám dělají problém. Takže bylo to nádherné, když tam prostě je vyzobávali. A to je pro nás v ekologickém zemědělství strašně důležité, vytvořit podmínky pro veškeré živočichy, aby byli na blízku. Týká se to i třeba dravců a podobně. Pokud ten živočich tam je, tak si sám udrží vlastně tu svoji hranici pro přežití a zase přežití vyvedení mláďat, případně jenom přežití, pokud je málo té potravy. My jsme jednou si dali velkou práci, 24 hodin jsme sledovali, jakou potravu přinese čáp 3 mláďatům a za 24 hodin přinesl 44 hrabošů. Jo, 3 mláďatům. Když si vezmete, že jeden hraboš spotřebuje tak 2 kg obilí, tak on má ten čáp přece jenom i určitý ekologický a ekonomický význam. Že jo? Ty čápy víc obsahují komíny, no a nebo jim dělají lidi umělý hnízdní podložky na sloupech. Některé ty podložky jsou absolutně na nic. Jo? V celém Jihočeském kraji je 110 umělých hnízdních podložek. Ty nebudou nikdy obsazený. Jestliže je podložka jenom takhle kolo, jo, tak to není podložka bez jakékoliv výplně. Jo. No, to je naprosto zbytečný. Tu krajinu přes ekologické zemědělství, ne teď, ale už 30 let vnímám jinak. Vnímám právě tady ty souvislosti. Pro podporu čápů asi zásadní je vytvořit ty hnízdní podmínky a pak pracovat na krajině, tak, aby prostě byl zdroj potravy. Hraboši jsou, ale samozřejmě velmi důležité v ekologickém zemědělství je diverzifikace plodin, že ti hraboši jako taková základní, v té polní krajině základní potrava toho čápa je v různých biotopech zemědělských plodin, které se v různou dobu sklízí. To znamená, otevře se ten povrch té orné půdy, ty čápy tam mají velmi snažší možnost jako tu potravu najít. Je to diverzifikace plodin, pěstování mezi plodin. V každé plodině jsou jiní živočichové, kteří třeba mohou být potravou pro čápa. A samozřejmě ta potrava tam musí být celoročně. To znamená, v ekologickém zemědělství je zásada vlastně stálý pokryv půdy. To znamená, aby tam pořád něco rostlo, což souvisí s tím, že je tam ta rostlinná potrava a samozřejmě živočišná potrava. V ekologickém zemědělství a teď i ta zemědělská politika se snažila nastavit to, že třeba v těch kopcovitých oblastech jsou největší plochy plodin 10 hektarů. Pravděpodobně budou vznikat různé environmentální plochy typu různých mezí, úvratí, různých špiček, kde se nevyplatí pěstovat něco, je podpora na agrolesnictví a podobně. Tak si myslím, že tu krajinu je potřeba tímto způsobem zlepšit a tím pádem začne všechno fungovat daleko lépe. Několik let vyrábějí kroužky pro nejenom nás, ale berou to i Slováci. Ty kroužky plastové, to je takzvaný typ Elza, kterou dělají Němci pro nás. Ten kroužek je bezvadný, má to jedinou nevýhodu, že se to dá dávat na běhák jedině větším mláďatům. Když je malej, tak někde jsme taky už měli menší, tak mu musíme dát kovovej, protože ten vysoký plastový by jako mu nešel. Jednou jsme v obci Mnichov, přišli kluci za mnou a k večeři a mě bolel zub a tady říkali, ale pane profesore, tady vám posílá doktor Drahorát něco a přinesli mě v krabici celý umělej chrup, polovinu chrupu a oni to našli v tom hnízdě v Mnichově, jo. To nebylo v Chomutově. Horák, který je zaměstnanec zooparku Chomutov, tak tam snižoval hnízdo a v tom snižovaném hnízdě tam našli celou škálu různého prádla. Jo. Dámský kalhotky, podprsenky, punčochy, jo.
svetr, no všechno možný. Nacházíme tam ulity měkkýšů a tak dále. Nejhorší je ovšem, když ty čápy si přinesou, že nosí nějaký pytle a igelit a tak dále, to je běžný. Ale nejhorší je, když přinesou rybářský vlasce nebo provázek, to mládě se vrtí v hnízdě. Když jsou tam vejce, tak je tam kotlina. Když je pak mládě větší, tak je to rovný jako mlad. Jo. A ono si omotá kolem nohy ty provázky a utáhne se to a může dojít až k nekróze. Když to zjistíme, tak se to ošetří a mládě je zachráněno. Ovšem stalo se nám za ty leta, že už měl i obě nohy nekrodované. Pamatuju jednou v Horažďovicích, tam měl nohy obě nekrodované, čili ten čáp je prostě na utracení. To se nedá. Jo. Tak už jsem to okroužkoval. No asi nejvíc, jak mě bylo řečeno i ve společnosti a v kroužkovací stanici a i na Slovensku, téměř 7 000 čápů za celý život. Jo. Jo.